Hey, ahoj, jak jsem tobě, jak si máš on, jak mi padám sobě a tu týky mám, takže hej. Já jsem se zadíval na svůj kanál, že co se tam vážně děje na YouTube. A nejdu vůbec se nic posledně děje. Takže jakože hej, jo. Čip do kill D9, musí na to dobře povědět, že hej. Takže a v tom je, good guy, good luck. To jsou dva, kým je odběr. A že si jdete 15. Vincent. Famous. Myslím si, že famous není. A je. Existuje. Existuje. Jeho kanál můžete už najít. No, se najdu víc famous. A najde mi to. Ještě tam jakože fotografii. To nevím, ale vidět se ten toho a vkládá, že se to prostě vyhodil někde. To je trošení celý toho. Takže a v tom. Když mu dají taky odběr, protože hej toho. To se zase užívá jaký dík. A gotem. Šli se do kotem. Jo. Dáš. Čus.